Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je vánoční DIY, takže je to už konečně vánoční video. Venku sněží, takže je to takové tematické. A minulý rok jsem taky natáčela vánoční DIY, takže vám tady, nebo prostě někde tady v kartě vám vyjede a můžete se na to podívat. A doufám, že si video užijete. Doufám, že něco z toho vyrobíte. Nebude tady nic těžkého, jakože myslím, že to zvládne každý a můžeme jít na video. Jako první si vyrobíme tohle sněhuláčka. Zabalte nějakou čokoládu do obyčejného bílého papíru. Na zabalenou čokoládu nalepte knoflíky a můžete tam nalepit i takové oči a nebo je nakreslit. Pak sněhulákovi nakreslete pusu a nos. Z barevného papíru vystřihněte sněhulákovi čepici. Na čepici můžete nalepit bambulku. Na výrobu těchto srdíček budete potřebovat drátek, potom nějaké kleště a korálky. Navléknete si korálky na drátek. Potom ty dva konce přivážete k sobě. Musíte si dávat pozor, ať je tam nějaká škvíra, nebo si tam udělejte takové očko, abyste potom mohli tam navléknout provázek a pověsit si to někam. Pak už se jenom snažte vytvarovat to do tvaru srdíčka. Takhle to vypadá hotové, můžete zkusit více barevných kombinací,
a můžete si to pověsit na stromek, anebo si to pověsit kamkoliv jinam. Barevný tvrdý papír si přehnete na půl. Nakreslete si a vystřihněte vánoční stromek anebo nějaký jiný vánoční motiv. Měli byste to nakreslit na tvrdý papír anebo si to podlepit tvrdým papírem. Pak si vystřihněte pásky z tvrdého papíru a nalepte to na to přání tak, aby se to dalo otvírat. A na přední stranu si můžete něco nakreslit anebo nalepit. A dovnitř už jen napište to, co tam chcete napsat. Tohle je konec dnešního videa. Doufám, že jste si video užili a pokud ano, můžete dát like, pokud ještě nemáte, tak odběr. Myslím, že tady nebylo nic těžkého, co byste nezvládli vyrobit, takže pokud vás to inspirovalo, tak budu ráda, když něco vyrobíte. A ahoj!